Jako klasicky na většině shromáždění bych tě chtěl poprosit, jestli si můžeme ještě stoupnout. A budeme se ještě chvilku modlit. Pozvedneme svoje srdce a svůj hlas před Bohem, protože já vím, že Bůh dneska na tomto místě chce jednat se svým lidem. Duchu svatý, já ti odevzdávám tohle dnešní shromáždění. A prosím tě o to, aby ty sám si se dotýkal lidských srdcí. Aby dnešní den si zasáhl toho, koho chceš zasáhnout. Aby si se dotýkal hlubin srdce. Aby si se dotýkal hlubin srdce lidí, kteří tady dneska jsou. Dotýkej se hlubin srdce lidí, kteří tu dneska jsou. Protože pouze ty, Duchu svatý, jsi ten, kdo uzdravuje. Pouze ty, Duchu svatý, jsi ten, kdo pozvedává. A pouze ty jsi ten, kdo mění věci tady na zemi. A já ti děkuju, Duchu svatý, za to, že ty jsi tady dnes přítomný. A děkuji ti za to, že ty můžeš spontánně jednat, protože my ti dnes otevíráme svoje srdce a žádáme tě o to, aby jsi spontánně jednal. My ti neklademe žádný omezení. A proto, Duchu svatý, jednej spontánně, jak ty sám chceš. Pozvedni svůj hlas, pozvedni své srdce před Bohem a vylej mu ty nejhlubší, nejniternější věci, které máš ve svém srdci. Protože někdy ty potřebuješ přistoupit před Boha a otevřít mu svoje srdce, protože někdy se stává to, že když za námi přijde člověk a zeptá se, jak se máš, tak my automaticky říkáme dobře. A nedávno se mi ve Španělsku stalo u nás ve sboru jedna věc, když jsem přišel za jednou sestrou a zeptal jsem se jí, como estás, jak se máš. A ona mi s úsměvem na tváři odpověděla, bien, dobře. A když jsem se jí zeptal podruhé, tak znovu, jak se máš. Tak jí začaly téct slzy z očí a sdílela se mi s tím, že přišla o dítě před několika týdny, protože potratila. A já ti chci říct jednu věc, před Bohem nemusíš hrát to, když potřebuješ pomoc, že jsi v pořádku. Před Bohem nemusíš dělat to, že věci jsou v pořádku, když potřebuješ zásah Ježíše. Když potřebuješ zásah Ježíše, tak musíš otevřít svoje srdce a nechat se zasáhnout. Protože to je to, co potřebuje Slovensko a co potřebuje tohle město. Otevřít svoje srdce Ježíši a přiznat si to, že není v pořádku. Přiznat si to, že není v pohodě. A když se zeptáš Previzi, jak se máš, tak ona si musí přiznat, že není v pohodě. Protože tam je pokora, tam je počátek probuzení a uzdravení. Tam je počátek uzdravení srdce tohoto města. A tam je počátek uzdravení srdce tohoto národa. A proto Bůh se zjevuje jako dokonalý otec, který nejenom ti říká, nedělej tohleto, protože mě to bolí. Nedělej tohleto, protože je to nebezpečný. On je dokonalý otec, který přijde a obejme tě. A zatímco jedna ruka tě drží, druhá ruka tě formuje. On tě formuje jako hrnčíř nádobu, protože tě připravuje na dílo, který má připravený pro tenhle ten čas. A chci ti říct, jestli jsi věřil tomu, že prožiješ zbytek života rutině, jako do dnešní doby, tak ti chci říct, že jsi se velmi zmýlil. Protože Bůh připravuje tenhle ten čas a v tomhletom čase generaci lidí, která zasáhne český a slovenský národ. A ty jsi součástí Božího plánu. A tak ti chci říct, otevři dneska svoje srdce Bohu. A neboj se toho, že Bůh se tě dotkne. Neboj se toho, že Bůh nějakou věc z tvýho srdce vytáhne. Možná jsou tam věci, které tam máš roky, který ti brání naplnit plán, který Bůh pro tebe má. Možná jsou tam starý zranění. Možná je tam něco, co ti ďábel neustále připomíná, co jsi udělal v minulosti. Ale já ti řeknu jedno slovo, který mi Bůh řekl, když jsem přišel na dnešní shromáždění. Ptal jsem se Boha, o čem mám dneska mluvit. A když jsem stál tamhle vzadu, tak Bůh mi řekl jednu větu. A řekl mi, řekni jim, že já změním jejich úděl. Řekl mi, řekni jim, že já změním jejich úděl.
A já ti chci říct, Bůh vidí tvoje volání. On není hluchej, on není slepej. A ptal jsem se Boha znova ještě něco dalšího, co chceš říct. A Bůh mi řekl, řekni jim jenom jedno, že já změním jejich úděl. Víš, co znamená, že Bůh změní tvůj úděl? Že obrátí směr tvýho života o 180 stupňů. Že to, co bylo do dneška, se začne měnit. A že historie tvýho života se změní, protože Bůh ji označil. Bůh označil tvůj život. Bůh označil tvoji budoucnost. A tvoje budoucnost nebude ovlivněná lidmi, ale tvoje budoucnost bude vedená Božím duchem. Proto ať se staví kdokoliv proti tomu, co Bůh chce udělat v tvém životě, tak neobstojí. Je čas začít důvěřovat Bohu. 100% a plně, i když nerozumíš. Chci ti na začátek připomenout jednu věc, kterou možná řada z vás ví. Já jsem byl v minulosti v situaci, která neměla východisko. Neměla východisko. A tehdy, když jsem plakal před Bohem, tak Bůh do té situace vešel a změnil můj úděl. Já, který jsem byl kandidátem na smrt, který byl kandidátem na absolutní destrukci, a ve svém mládí jsem si sám sabotoval požehnání, který Bůh mi dával. A všechno jsem si úmyslně ničil. Bůh změnil můj úděl. A Bůh dneska přichází proto, aby prorocky prohlásil nad tvým životem, že on chce změnit tvůj úděl a on ho změní a právě teď ho mění. A stejně tak chce prorocky prohlásit nad tímhletím městem, že on změní úděl tohoto města. Protože já duchovně vidím nad tímhletím městem spoustu trápení. A vidím v duchu spoustu problémů a spoustu plačících lidí. A my dnes se prorocky postavíme a postavíme se za to, co Bůh chce udělat. Na začátek bych ti chtěl přečíst z Božího slova. Jeremiáš, 30. kapitola. Od 1. verše, jestli chceš, tak se můžeš posadit. Prosím, jestli bychom mohli pustit instrumentál. Slabě může být. V Jeremiášovi 30. kapitola. Od 1. verše. Slovo, které se stalo k Jeremiášovi. Od Jahveho. Toto praví Jahve, Bůh Izraele. Zapiš si do knihy všechna slova, která jsem k tobě promluvil. Protože hle, přicházejí dny, je Jehovův výrok, Jahveho výrok, kdy změním úděl svého izraelského a judského lidu, praví Jahve, a přivedu je zpět do země, kterou jsem dal jejich otcům a budou ji vlastnit. A já ti chci zopakovat důležitou věc. Když voláš k Bohu, Bůh tě slyší. A když pláčeš před Bohem, on vidí tvoje slzy. Protože my nemáme Boha jako ostatní náboženství, kdy někdo volá. Můžeš mi to otevřít, prosím? Kdy někdo volá a nevidí odpověď. Proto když muslimové volají k Aláhovi, tak jim nikdo neodpovídá. Děkuju. A když muslimové volají k Aláhovi, tak když jim někdo odpoví, tak je to Ježíš a ne Aláh. Kdokoliv, kdo volá k Bohu s upřímným srdcem, tak ten, kdo mu odpoví, je Ježíš. Protože Ježíš je ten, kdo přichází do situací, které nemají východisko. On je ten, který přichází tam, kde je pustina, kde je prázdno a kde je poušť. Proto, aby na poušti dal život. A já ti chci říct, tvoje poušť, kterou ty možná můžeš procházet v určité oblasti tvýho života, je pouští tvojí přípravy, kdy ty máš poznat Boha jako svýho otce. To neznamená, že ten čas a ta situace bude věčná. Ale Bůh tě formuje, aby jsi byl připravený a připravená na to, co on nachystal na ten čas.
A já vím, že jsou tady konkrétní lidi, nad nimiž Bůh prorocky chce prohlásit, že mění jejich úděl. Protože jsou tady lidi, kteří se ptají Boha, jak dlouho ještě. Stejně jako já jsem se ptal roky, jak dlouho ještě. A nerozuměl jsem vůbec ničemu. Když jsem plakal doma v posteli a ďábel mi říkal, že mě zabije. A já jsem se ptal Boha, jak dlouho ještě. A zpochybňoval jsem Boží věrnost. A zpochybňoval jsem jeho moc. Ale uprostřed procesu, ve kterém jsem byl, mi Bůh chtěl dát pochopit jednu důležitou věc. A to je to, že on je věrný za jakýkoliv okolnosti a jakýkoliv situace. On není věrný jenom, když se daří. On je věrný vždy. A on s tebou nestojí jenom, když se daří. On s tebou stojí vždy. A to je věc, kterou církev potřebuje pochopit. Protože ty jsi Bohem vyvolená nádoba a Bůh tě formuje jako hrnčíř. Jednou rukou někdy v tom procesu můžeš cítit, že Bůh tě hladí jako milující otec. A druhou rukou jedná s tvým životem tak, že někdy tě to může bolet. A je řada lidí, která uprostřed tohoto procesu, uprostřed těchto zkoušek si myslí, že Bůh je opustil. Stejně jako jsem si to myslel já. Ale chci ti říct, Bůh tě neopustil a Bůh přichází, aby změnil tvůj úděl. A já chci říct konkrétně k jednomu člověku, že od momentu, kdy jsem přišel sem do této haly, tak Bůh upoutal moji pozornost na tebe. A řekl mi, že slovo, který se týká změny údělů, se týká i tebe. Protože jsou věci, kterými procházíš, které nejsou vůbec jednoduchý. A ptáš se Boha, jak dlouho to ještě bude trvat. Jak dlouho to bude trvat, Bože. Protože je to něco, co se nedá snést. A Bůh ti říká, to, co ty snášíš na svém životě, můžeš projít pouze v mojí síle. Pouze v mojí síle. Protože já v tenhle ten čas tě učím tomu, aby si začal kráčet v mojí síle a ne v tvojí. A Bůh ti říká, pochop to, že já tě učím chodit v mojí síle. A víš, jak se projevuje moje síla? Zvedni ruku. Když ty říkáš Bohu, jak dlouho ještě, tak zvedneš ruku a řekneš, ty jsi moje láska. Ty jsi moje láska, která za mě bojuje. A ať se bude dít cokoliv, tak vždycky budeš moje láska. A víš, co se v ten moment děje? V ten moment se v duchovních oblastech hýbou věci. A Bůh ti říká, nenech ďábla ukrást tvoji chválu. Protože uprostřed tvojí chvály já měním v duchovním světě spoustu věcí. To, co ďábel ti chce vzít, je chvála. Za co Boha chválit? Proč Boha chválit? Ďábel ti chce vzít chválu z úst, protože tvoje chvála láme duchovní pevnosti. A protože tvoje chvála a tvoje modlitba láme duchovní pevnosti, tak ďábel chce vybudovat pevnosti kolem tebe a tvýho myšlení. Protože ďábel dřív, než ty zboříš ty jeho pevnosti, chce tebe dát do pevnosti. A ty to víš. On tě chce ze všech stran obklíčit, aby si neměla východisko. Ale víš, jak padly zdi Jericha? Víš, jak padly zdi Jericha? Stejně tak padnou i ty tvoje, ti říká Bůh. A až padnou ty tvoje, tak padnou i pevnosti, které brání mýmu lidu ve vítězství.
pochop to, co ti Bůh říká. Až padnou ty tvoje pevnosti, tak padnou i pevnosti, které brání mýmu lidu ve vítězství. Protože ty nejsi povolaná jenom k tomu, aby si bojoval se svýma problémama. Ty jsi povolaná k tomu, aby Bůh skrze tebe byl řešením pro problémy Boží církve. Proto buď velmi citlivá na to, co ti Bůh bude říkat. Protože Bůh ti bude ukazovat věci skrytý, ty druzí lidi nevidí. A na tvém životě v určitý míře je prorocký pomazání. Ty uvidíš věci, které jiní lidi nevidí. A vírou je budeš prohlašovat. A ty věci se budou dít, když ty budeš chválit. Ale důvěřuj Bohu, že On je s tebou uprostřed tvojí zkoušky. Protože On dneska přichází, aby změnil tvůj úděl. Ale ty dosáhneš vítězství skrze tvojí chválu. Vrátíme se ještě jednou do Božího slova. A přečteme si Sofoniáš 3. kapitola. Od 17. verše. Jahve tvůj Bůh je ve tvém středu. Hrdina, který zachraňuje. Rozjásá se na tebou radostně, obnoví tě svou láskou, zaplesá na tebou svýskáním. Sklíčené ze svátků vzal jsem od tebe, byli břemenem potupou na tobě. Hle, v onen čas budu jednat se všemi, kteří tě pokořovali. Zachráním kulhavou a zapuzenou shromáždím a proměním je ve chválu a vyhlas po celé zemi, kdy zakoušeli hanbu. V onen čas vás přivedu, v onen čas vás shromáždím, ano, učiním vás věhlasem a chválou mezi všemi národy země. Když před vašima očima změním váš úděl, praví Bůh, Jahve. A já ti chci říct, aby si pochopil důležitý aspekt tohoto času. Aspekt Božího království. Bůh se chystá učinit veliký věci mezi Boží církví a mezi lidma, kteří jsou nevěřící, aby nevěřící lidi poznali Ježíše Krista jako svého krále a spasitele. Budou lidi, kteří Ježíše přijmou a budou lidi, kteří ho odmítnou. Ale lidi v tomhletom posledním čase potřebují vidět Boží království ve slávě a v moci Ducha Svatého. Aby neměli argument před Bohem, že neviděli realitu Božího království a nebyl jim kázaný evangelium. Ale pravý Boží evangelium je kázaný v Boží moci. To znamená, že Bůh pozvedne svoji církev. Ale někteří lidi si myslí, že Bůh pozvedne svoji církev, která bude ze zlata a která bude prostě, jak to říct, bude na pohled silná, bude na pohled bohatá, ale Bůh si vyvolil pro ten poslední čas lidi, kteří jsou obyčejní, lidi, kteří mají život v troskách, lidi, kteří mají dluhy, lidi, kteří teď v této fázi nemají nic. A uprostřed těch trosek on vybuduje ty nejsilnější boží služebníky téhle generace. Je řada lidí, která právě v tuhletu chvíli má uprostřed svého procesu řadu problémů, ale Bůh je vyvolil jako proroky, jako evangelisty, jako pastýře. Ale víš, co je problém? Že my mnohdy nevěříme tomu, co Bůh do nás vložil. A toho jsem říkal i včera v Bratislavě. Jak dlouho já jsem nevěřil tomu, co Bůh mi říkal. Jak dlouho jsem nevěřil tomu, co mi Bůh prorokoval. A do té doby, dokud jsem tomu nevěřil, si ďábel se mnou dělal, co chtěl. A já ti chci říct, tvoje situace možná teď vypadá tak,
že tvoje nitro nebo tvůj život může vypadat, jako kdyby byl v troskách. Ale v tenhle ten čas je to úplně jedno. Protože Bůh nebude formovat svoji armádu pro tenhle ten čas lidí, kteří mají biblickou školu. Protože pro některé lidi na biblickou školu už není ani čas. Bůh nebude formovat svůj lid nebo povolávat svůj lid podle lidského zdání. Že přijde člověk a vyvolí někoho do služby. To se dělo před mnoha lety v České republice. A já si pamatuju éru, kdy jsem se obrátil na Tenerife a viděl jsem z dálky, co se děje v Česku. A byla éra kazatelů, kteří kázali Boží slovo na konferencích. A když domluvili, tak vytáhli cigaretu a zapálili si. Byla éra služebníků, když jsem přijel do Česka na festival křesťanský. A byl tam chválič, který chválil, když se šel z pódia, tak si otevřel pivo a měl kolem sebe 20 mladých dětí. A já ti řeknu, tahle éra, kdy člověk povolává člověka, končí. Tahle éra, kdy člověk povolává člověka, končí. Protože ten, kdo bude pozvedávat a povolávat svoje služebníky, je Bůh. A ten, kdo tě dosadil na tohleto místo, je Bůh. Ten, kdo povolal pastora na tohleto místo, je Bůh, ne člověk. A víš, jak to vím? Protože když tě povolá člověk, tak člověk tě sesadí. Ale když tě povolá Bůh, tak tě nesesadí nikdo. A víš, proč Bůh chce, abys se nechal povolat ním? Protože v tenhle ten poslední čas, až povstane člověk, tak tě nesmí sesadit. Žádný člověk tě nesmí sesadit z toho, co Bůh chce udělat v tvém životě. Ale je řada lidí uprostřed církve, kteří chtějí lidskou slávu. A proto, aby uspíšili to, co Bůh chce udělat v jejich životě, tak se nechají povolat člověkem. Jenom protože chtějí uznání. Protože chtějí slyšet, ty jsi velký boží služebník. A řeknu ti jednu důležitou věc. Uprostřed církve, boží církve, nejedná jenom Duch Svatý, ale jedná tam i duch náboženství. Jedná tam duch Jezábel. Jedná tam duch věštění. A ďábel spoléhá na to, že lidi chtějí lidský uznání. Spoléhá na to, že chtějí lidský uznání. Ale řeknu ti důležitou věc. Když Josefovi bratři měli oproti němu většinu a shodli se na tom, co s Josefem dělají, byl Bůh na jejich straně? Jsou věci, ve kterých budeš muset stát sám. Který ti Bůh zjeví a budeš na tom stát roky sám. A možná budeš jako Josef, který byl ve vězení, který byl ve studni. A myslíš si, že když byl ve studni a když byl ve vězení, tak možná pochyboval o tom, co mu Bůh řekl. Ale to, kde se nacházíš, nemění to, že Bůh ti dal jako otec suknici, která patří jenom tobě. To, když tě Bůh pomaže, se nestrácí tím, že ty procházíš procesem. Když ti Bůh řekne, že budeš mezi svými bratry vyvolený k nějakému plánu, tak to, že ti bratři tě odsoudí, neruší nic z toho. Ale my jsme se naučili to, že když Bůh nám něco řekne, tak jdeme za člověkem a řekneme: Martine, co ty si o tom myslíš? A Martin řekne: já si myslím, že to je blbost. Dobrý, tak to asi nebylo od Boha. Bůh nechce, abys si hledal lidský uznání a potvrzení u lidí. Protože každý, kdo tu dneska je, má na sobě boží povolání. A na co čekáš, až ti člověk potvrdí to, k čemu jsi povolaný? Řeknu ti jedno svědectví z mýho života. Kdy v minulosti Bůh totiž jedná velmi zvláštníma způsobama. V minulosti, když mi Bůh odkrýval to, co má v plánu v našem životě, tak on to dělal zvláštním, zázračným způsobem, kdy to odkrýval lidem, kteří byli vždycky velmi daleko. Buď to mému pastorovi, anebo lidem, kteří byli velmi daleko. A já jsem se jednou Boha zeptal a řekl jsem mu: tati,
Když ty ke mně mluvíš skrze druhý lidi, proč mi volají lidi, kteří jsou 3000 kilometrů daleko? Proč mi volají lidi, kteří jsou 1000 kilometrů daleko, aby mi potvrdili to, co ty chceš dělat? A jednoho dne ke mně Bůh promluvil. Klidně jsem půst, v pohodě. Ona odejde za chvilku. A jeden den, když jsem se za to modlil, tak Bůh ke mně promluvil. Přišel jsem k nám do sboru a postavil se přede mě pastor Soe, můj pastor dnešní. A řekl mi, ty se ptáš Boha na to, proč ti ukazuje plán, který s tebou Bůh má skrze lidi, kteří jsou daleko. A řekl mi, Bůh to dělá z toho důvodu, že lidi kolem tebe, kdyby zjistili, co s tebou Bůh má v plánu, by tě chtěli zničit ještě dřív, než bych to naplnil. Teď ti znova opakuju. Když Bůh k tobě mluví, tak stůj na tom, co ti řekl. A nehledej potvrzení u lidí. Já upřímně věřím tomu, že Bůh se chce oslavit na svojí církvi a na tvém životě. A možná teď v této fázi, v tuhle chvíli nevidíš všechno, co Bůh chce udělat. Ale ďábel sám věří tomu, co je na tobě. On sám věří víc tomu, co je na tobě, než ty sám. Proto tolik pracuje na tvém myšlení, aby tě zastavil. Proto tolik útočí na tvoje srdce, aby tě zastavil. Protože stejně jako Boží slovo říká to, že Pán zná ty, kteří mu patří a jsou jeho, tak stejně tak ďábel vidí pomazání na tvém životě. A srdce, které je před Bohem nejčistší, je to, na který ďábel nejvíc doráží. Stejně jako když Bůh někoho povolá do prorocké služby, tak mnohokrát ďábel ten dar chce zneužít dřív, než ten člověk ten dar rozpozná. A Bůh ti říká, že on změní tvůj úděl. On změní tvůj úděl. Ty nerozumíš tomu, jak to Bůh může udělat. Ale on to udělá. A znova ti opakuju, lidi, kteří mají nejčistší srdce před Bohem, jsou ty, kteří dostávají největší rány. A lidi, kteří mají nejčistší srdce před Bohem, těm ďábel nejvíc říká, že je Bůh nemiluje. A Bůh ti říká, proč si myslíš, že tě nemiluju? Protože to není člověk, který tobě potvrzuje to, kým jsi. Nebo to byli ty lidi, kteří byli na kříži, když já jsem za tebe umíral, ti říká Ježíš. Tak proč pochybuješ o tom, že tě miluji, ti říká Bůh? Protože to, co Bůh ti slíbil, se nemění. Jeho slib vždycky a stále platí. A Bůh mění tvůj úděl, protože přichází čas změny do tvýho života. On chce, aby si se postavila. A chce ti dát nový začátek, který bude požehnaný. Ale ty nikdy nehledej potvrzení u lidí. Já vidím v duchu kolem tebe lidi, kteří chtěli zasáhnout záměr, který Bůh má.
a dokonce zdánlivě prorocky založený lidi, kteří promlouvali do tvýho života. A některé slova, které ti dali, nebyly od Boha. Protože ďábel někdy zneužívá toho, když chceme od Boha odpověď. A já ti řeknu jednu věc, aby si pochopil realitu toho, jak funguje Boží království a království temnoty. Jednou k nám na Tenerife přijeli přátelé z České republiky. A ti přátelé byli součástí určitý skupiny, která sloužila v prorockém obdarování. Byl to manželský pár, který se rozhodl, že přijede na Tenerife. A Bůh jim řekl, neříkejte nikomu, že jedete na Tenerife. Nikomu. A v moment, kdy oni měli před odjezdem na Tenerife, tak se asi 3 dny předtím o tom sdíleli. A přišel za nima člověk, který řekl, víte co, já jsem včera měl sen a v tom snu jsem viděl to, že nemáte jezdit na Tenerife, protože se tam stane něco velmi špatného. A byl to člověk, který chodil v prorockém obdarování. Těm lidem, tomu páru, Bůh řekl krátce předtím, že mají z toho společenství odejít. A když přijeli na Tenerife, tak jsme měli skupinku. A během té skupinky ke mně Bůh promluvil a řekl mi, až ta skupinka skončí, tak jim řekneš tohle, tohle, tohle a tohle. A já jsem Bohu řekl, když jim to řeknu, tak jsem přišel o 2 dobrý kamarády. Protože ty už se mnou nikdy nepromluví. A v moment, kdy ta skupinka skončila, tak jsem se před ně postavil a řekl jsem, Bůh vám chci říct jednu věc. A říká tohle, tohle, tohle a tohle. A v moment, kdy jsem domluvil, tak oni se na mě podívali a řekli, Dany, ty jsi teď řekl přesně to, co nám Bůh ukazoval v posledních měsících, protože my jsme přijeli na Tenerife proto, aby Bůh nám to potvrdil. A Bůh udělal v jejich životě úplně něco jiného a z toho místa je vyvedl. Řeknu ti druhý příklad a potom se dostanu k tomu, proč o tom mluvím. Předtím, než jsme jeli z Tenerife do České republiky, teď, protože já mám za sebou stěhování z Tenerife do České republiky, tak mi napsala na Facebook jedna žena. Je to asi 2 měsíce zpátky. A napsala mi, Danieli, mám pro tebe vzkaz od Boha. A v té zprávě mi rozepsala 80% věcí správně, který Bůh dělá na Tenerife. A napsala mi tam, vím od Boha, že tvoje žena je těhotná. A že se vám narodí syn. A my už jsme věděli od doktora, že to má být syn. A řekla, Bůh mi ukázal, jak se váš syn má jmenovat. A Bůh ho chce pojmenovat Jozue. A tam mi začala blikat kontrolka. Protože my víme, jak se náš syn má jmenovat. A potom mi napsala zprávu, že až budu sloužit v České republice, tak mám veřejně říct to, že ona je povolaná jako prorokyně pro českou církev a že když to udělám, tak mě Bůh požehná. A já jsem jí napsal, chci ti říct naprosto jasně a srozumitelně, že tebe nikdo poslouchat nebude a nic na žádný konferenci neřeknu. A ona mi na to v další zprávě napsala, že Bůh proklíná mě i celou moji rodinu za to, že jsem neuposlechl Boha. A že pak, když neudělám to, co mi Bůh skrze ní říká, tak nám vezme všechen majetek, službu a všechno Bůh zničí pro moji neposlušnost. A chci ti říct jednu důležitou věc. V české i slovenské církvi probíhá souboj mezi Božím královstvím a duchem Jezabela a věšteckým duchem. A ten souboj je velmi intenzivní. A církev se musí modlit proto, aby měla duchovní rozlišování. Já jsem krátce na to zvedl telefon a zavolal jsem pastorovi toho sboru, ve kterém ta žena byla. A já vždycky nechávám lidem svobodu volby. Nikdy nikoho nemanipuluji, nikoho netlačím. A zavolal jsem mu a řekl jsem mu, ty znáš tu ženu? Řekl jsem jméno a on mi řekl, znám. A já mu říkám, co si o ní myslíš? A on mi říká, ta žena je psychicky nemocná.
A já mu říkám, vysvětlím ti rozdíl mezi psychicky nemocným člověkem a čarodějnicí. Psychicky nemocný člověk ti neřekne 80% věcí, které Bůh dělá na Tenerife, když tam není. A chci ti říct, jedna ze slabin církve je duchovní rozlišování. Protože když za vedoucíma a pastýřema a lidma, kteří jsou povolaní do služby, chodí lidi, kteří mají ducha Jezabel a věšteckého ducha, tak protože nám se líbí lidský uznání, tak akceptujeme všechno, co je nám řečeno. Proto, když Bůh někoho povolává do služby, a nevím, jestli je to i případ pastora tady, ale já to můžu říct ze své zkušenosti. Vždycky, když člověk začne být na vavřínech, jak se říká, tak Bůh použije manželku proto, aby mě sundala zpátky na zem. Protože je to tvoje ochrana. Protože to, co dělá ďábel, je to, že on tě nechce jenom dole, ale on tě chce i nahoře. Protože on ví, že když tě na tu nahoru vytlačí rychleji a jinak, než chce Bůh, tak tě zničí. A když ďáblovi se podaří něco urychlit a uspíšit, tak on zničí to, co Bůh chce dělat. Proto ti chci říct, pro tenhle ten čas je velmi zásadní, aby se církev začala modlit a rozlišovat to, co Bůh dělá. A to, co dělá i ďábel. Tohle to jsem musel říct. Nemluvím o tomhletom místě, ale na řadě místech probíhá to, že lidi s duchem Jezabel ovlivňují dění církve. A není to Boží vůle. Je to lidská vůle zabalená do Boží vůle. A chci ti říct, mi se stalo včera, když jsme sloužili v Bratislavě. Přišel klučina. Prostě já jsem dosloužil a on si sedl dopředu. A ten mladý klučina, který mohl být tak 25, 26, možná trošku víc, brečel na židli. Brečel a řekl mi, že se mnou chce mluvit. A v moment, kdy jsem mu začal mluvit, tak mi řekl, víš co? Říká, jsem hrozný pokrytec. Já jsem hrozně falešnej. A cítil jsem to, že z něj byl cítit alkohol. A já mu řeknu, co tě trápí. A on mi říká, já jsem odmala vyrostl v církvi. Já jsem odmala byl v církvi. A řekl mi, já jsem tam viděl tolik věcí, že mi to naprosto zničilo. Já nebudu říkat v detailech, kdo to byl. Ale jeho otec byl neskutečně důležitý člověk na Slovensku, co se týká církve. A on brečel kvůli zranění, který měl ve svém srdci z toho, co zažil od dětství. A řekl tolik manipulace. Tolik nečistých věcí. Říkal, všechno to zranilo moje srdce. A já ti řeknu jednu věc. Tohleto místo, ten sbor, je jiný v jedné věci. A to je to, že Boží vůle je postavená nad lidskou. A to já v duchu poznám. Poznám v duchu, když někde jde o lidskou vůli a když jde někde o Boží vůli. A mezi většinou lidí, která je dneska tady a v tomhletom sboru, jde o Boží vůli. Protože je to právě lidská vůle, která se spojuje s duchem Jezabel. A řeknu ti jednu důležitou věc, kterou jsem říkal i na předchozích shromážděních. V tenhle ten čas se lidi, kteří jsou součástí církve, musí rozhodnout, jestli půjdou v Boží vůli nebo v lidský vůli. Protože pouze Boží vůle obstojí. Ne lidská. Bůh odkryje to, co je z člověka a to, co je z Boha. Bůh to musí odkryt, aby se ukázalo, co je z něj a co z něj není. A proto lidi, kteří chtějí chodit v Boží vůli, mají tolik bojů. Proto lidi, kteří chtějí chodit v Boží vůli, tolik pláčou. Protože chodit v lidský vůli je snadný. A tak ti chci říct,
Bůh tě povolává do jeho vůle. Nedovol ďáblovi ani člověku, aby změnil tvůj úděl a to, co Bůh pro tebe připravil. Nedovol to. Nedovol, aby žádný jiný hlas, než ten, který vychází od Božího trůnu, měl na tebe vliv. Protože je řada hlasů, který k tobě mluví. A mezi těmi hlasy je někdy těžký se orientovat. Protože když je hodně hlasů, tak je hodně zmatku. Ale Bůh není Bohem zmatku, ale Bohem pokoje. A Duch Svatý je pouze jeden. Tak proč je tolik hlasů prostřed církve? Duch Svatý je jenom jeden. Když tobě něco řekne, tak mi řekne to stejný. Je čas, aby se církev podřídila Duchu Božímu. Aby se Bohu vydala z celého svého srdce. Končí čas, kdy lidi, kteří chodí s Bohem, chodili s Bohem polovičatě. Protože v tomhletom posledním čase člověk, který vyjde polovičatě, prostě neobstojí. Neobstojí. Takže poslouchej. Bůh tě volá do jednoduchého vztahu s ním, abys ten vztah ještě víc prohloubil. Já jsem na Tenerife v mnoha případech viděl naprosto krásný Boží jednání. Někdy si lidi myslí, že musí být Daniel Kolenda, proto aby mohli vít a jednat Boží moci. Já jsem na Tenerife viděl ženy, které za sebou táhly 2-3 děti. Trávili čas u plotny, kde se modlili. A měli tak silný prorocký dar. Měli tak silný dar, že lidi padali pod rukama, když se modlili. A Bůh chce, aby si pochopil, že on volá tebe do těch velkých věcí. Viděl jsem na Tenerife na shromáždění to, že na zemi leželi 5letý, 6letý, 7letý děti a plakali pod Boží mocí. Viděl jsem děti, kterým bylo 5-6, kteří leželi třeba 30 minut v kuse na zemi a plakali. A Bůh chce, aby si mu důvěřoval jako tohle dítě. Aby si měl jednoduchou dětskou víru. A znova chci zopakovat. Jsou tady dneska lidi, kterým Bůh říká, že chce změnit jejich úděl. Bůh chce smutek tvýho srdce proměnit v radost. On chce tvoji zoufalost proměnit na radost z toho, že jsi vítěz. A Bůh tě chce použít. Někdy, když Bůh v minulosti řekl to, že mě chce použít, tak mě z toho automaticky vycházelo to, že Bůh mě zneužije. Protože jsem měl takhle nastavený myšlení. Měl jsem ho takhle nastavený z náboženství. Protože náboženství lidi využívá. Když by tohleto místo bylo náboženským setkáním, tak ty tady nejsi proto, že budeš mít vztah s Bohem, ale budeš tady proto, že ty tomu náboženství pomáháš dosáhnout svých vlastních cílů. Protože pro náboženství ty jsi pouze způsob, jak ono dosahuje svých vlastních cílů. Ale Bůh vyvádí svoji církev z náboženství do upřímného vztahu. Do vztahu, kde se můžeš otevřít. Do vztahu, kde se nemusíš bát otevřít srdce svým pastorovi. Kde víš, že tě za rohem druhý člověk nepomluví. On chce obnovu v téhle oblasti. Chci ti říct ještě několik svědectví a navázat na to.
důvěřuji Bohu v tom, co dělá. Důvěřuji mu v tom, co říká. A důvěřuji mu absolutně v tom, co má s vámi v plánu. Na Tenerife jsem viděl lidi, kteří byli absolutně zlomení. A chci ti říct příběh mýho pastora, Soeho, kterého možná někteří z vás znáte. Soe, můj pastor, vyrostl v pastorské rodině. Jeho táta byl pastor ve Venezuele. A on se rozhodl, že odejde od Boha. Když pastor Soe odešel od Boha, tak stál v Caracasu, v hlavním městě Venezuely, na výškové budově a rozhodl se, že skočí. A předtím, než chtěl skočit, tak cítil, že ho anděl chytil za mikinu a stáhl ho dolů. Když se mu nepodařilo spáchat sebevraždu a cítil to, že ho něco fyzicky stahuje dolů, tak ďábel vedl jeho život tak, aby se ho sám zničil. Několik let bral drogy. Několik let pracoval v prostituci. Byl člověk, který stál před nočním klubem a tahal klienty mezi prostitutky. Bral drogy, byl prostě neustále zdrogovaný. A jeho rodiče se za něj neustále modlili. V moment, kdy uběhlo několik let, tak měl autonehodu na Tenerife. A při té autonehodě se málem zabil. A v moment, kdy byl v autě, který byl úplně rozsekaný na cucky, tak k němu Bůh promluvil a řekl mu, já ti dávám poslední šanci. Ale tahle bude úplně poslední. Buď to mi vydáš svůj život, anebo jsi skončil. Někdy Bůh musí udělat i tohle. V moment, kdy vydal svůj život Bohu, tak společně s ním se obrátilo asi dalších 15 lidí. A víš proč? Protože ty lidi řekli, když Bůh mohl změnit svého, tak změní i mě a kohokoliv dalšího. Ty lidi nechápali, že on se obrátil k Bohu a že se změnil. Soe byl takovej případ, že lidi to nechápali a on vytvořil sbor z lidí, kteří se obrátili s ním. První lidi ve sboru byli jeho přátelé, kteří s ním kouřili trávu. A ty lidi jsou tam do dneška. A chci ti na základě toho říct jednu důležitou věc. Že podobně jako on byl v téhle situaci a Bůh ho dneska používá k záchraně druhých lidí. Protože jedna věc navazuje na druhou. Když Bůh zachrání mě, tak si to použije pro záchranu dalších lidí. Když pozvedne tebe, tak pozvedne dalších 30 lidí. Když pozvedne tebe, tak pozvedne dalších 50 lidí. Protože to, co ty prožíváš, neprožíváš jenom kvůli sobě, ale na tobě je váha povolání, který Bůh na tebe vložil. Takže to, co vlastně probíhalo v životě Soeho, nebyla váha jenom jeho spasení. Nebyla váha jeho záchrany. To byla váha mýho života, protože Bůh mě do toho sboru dal. A kde myslíš, že Bůh mě na službu připravil? Pod rukama Soeho. Druhý můj vlastně jeden z nejvěrnějších přátel na Tenerife, Jesus, se obrátil tím způsobem. Ten příběh možná jste slyšeli, ale já musím dneska říct. Můj kamarád Jesus se obrátil tím způsobem, protože Soe a Jesus jsou dva nejvíc používaný lidi v mém životě. Se obrátil tím způsobem, že žil ve Venezuele, kde byl vlastně alkoholik. A jeho přítelkyně v té době, Gabi, měla věřící rodinu na Tenerife. Celá její rodina byla na Tenerife. Jesus jednou pozvedl hlas a řekl, jestli Bůh tvojí rodiny je reálnej, tak já mu uvěřím, když nás nadpřirozeně dostane do Španělska, na Tenerife. Protože ve Venezuele byli úplně zrujnovaní, měli dluhy, on byl alkoholik a neměli žádnou budoucnost. Bůh je nadpřirozeně zaopatřil, dal jim finance a stalo se to, že když přiletěli do Madridu na pasovou kontrolu, vízovou, tak se stalo to, že oni šli v uličce a všichni ty lidi, kteří byli v té uličce, tak je odmítali a vraceli zpátky do Venezuely. Protože Španělsko nemá povinnost přijmout člověka z Venezuely jen tak. A v ten moment, když oni byli na řadě, tak se otevřeli druhý dvířka, okýnko, a tam je přivítal člověk, který jim dal razítko a pustil je okamžitě dál. Když přijeli na Tenerife,
tak po několika týdnech mu Gáby řekla: Jesusi, je čas, aby jsme šli do sboru, protože víš, o čem jsme se bavili ve Venezuele. A v moment, když přišel do sboru, tak si stoupil úplně dozadu. A Zoe si ho zavolal dopředu a řekl mu: Bůh ti říká, proč jsi mi řekl ve Venezuele, že když tě přivedu nadpřirozeně na Tenerife, tak mě přijmeš, a neudělal jsi to. A v ten moment se ho Bůh tak dotkl, že zůstal ležet na zemi. Kdyby Bůh tehdy nesformoval Zoeho, tak by se tímhle způsobem nedotkl Jesuse. Kdyby se tímhletím způsobem nedotkl Jesuse, tak Jesus by mě nepomazal jako pastýře na skupince. A kdyby mě Bůh nepomazal na skupince skrze Jesuse, tak já bych ti dneska neřekl to prorocky, že ty takhle budeš používaný vůči druhým lidem. Ale teď je čas, aby konkrétní lidi se postavili. Jako Zoe se musel postavit, jako Jesus se musel postavit. Tak i ty musíš důvěřovat Bohu v tom, že to, co má pro tebe připravený, je větší než to, co máš v hlavě za limity. A já budu některé věci opakovat, které jsem řekl i včera. Protože v tomhletom čase Bůh dělá určitou věc. A to je to, že klade před Boží lid překážky, které jsou zdánlivě těžké. A zkoušky určitých lidí jsou velmi těžké. A víš, proč to dělá? Aby se oslavil. Protože jak zjeví svoji slávu, když on nedovolí určitý věci v tvém životě? To je ten důvod, proč Bůh určitý věci dovoluje. Když ty mu říkáš to, že on s tebou není. Protože ty zkoušky nejsou k tomu, aby tě zničily. Protože Bůh ti říká, když ty se postavíš, tak za tebou přijdou další Jesusové, další Danielové a Martinové a Lukášové, který já postavím. A víš, co je zajímavý? Že tebe Bůh postaví a tebe Bůh použije k záchraně člověka, kterýho ty jednou uvidíš na pódiu, jak zachraňuje další stovky lidí v probuzení, který Bůh má připravený. A i kdyby si už v životě nic jiného neudělal, tak se budeš radovat z toho, že jsi tehdy nemlčel. A budeš se radovat z toho, že jsi to nikdy nevzdal. Stejně jako já dneska se můžu radovat z toho, že jsem to nevzdal v době, kdy jsem brečel na posteli. Jsou věci, které Bůh chce změnit v tvém životě. A chce změnit i tvůj úděl v určitých věcech. Bůh ti dal velmi citlivý srdce na jeho hlas. Bůh ti dal citlivý srdce na jeho hlas a chce k tobě mluvit o věcech, které jsou skrytý a které Bůh řekl v jednom slově: volej ke mně a já ti odpovím, dám ti poznat skryté věci, které neznáš. Bůh v tobě má člověka, který čerpá tyhle ty tajné věci, které nikdo nezná. Bůh ti chce odkrývat hloubky, zjevený hloubky z jeho slova. A chce ti odkrývat věci, které druhý lidi nevidí. Proto, abys to potom použil. Na tobě je jít do intimity s ním ještě hlouběji. Protože Bůh ti bude ukazovat prorocké obrazy a bude ti dávat zjevení z jeho slova. Ale teď je čas ještě hlubší intimity s ním. Bůh ti říká, jdi se mnou ještě do větší intimity, do větší hloubky.
A já změním řadu věcí a dám ti zjevení věcí, které druhý lidi nevidí. Protože kolem tebe jsou lidi, kteří Bůh chce zasáhnout. Když ty procházíš zkouškou, tak Bůh už teď se raduje z vítězství. Protože Bůh nevidí to, co je, ale Bůh vidí to, co bude. Víš, proč nám někdy přijde to, že Bůh neodpovídá? Protože Bůh se nestresuje jako my. A my bychom někdy chtěli Boha vtáhnout do toho stejného pocitu, který máme my. Přijít a říct, Bože, víš co, já jsem v hrozném stresu a chtěl bych, aby jsi byl taky a okamžitě jsi to začal řešit. Ale Bůh nikdy nebude sdílet tyhle ty pocity s náma. Naopak Bůh ti říká, já ti chci vtáhnout do svýho pokoje a do svojí radosti. Proč se trápíš tím, co Bůh má pod kontrolou? Netrap se tím, kde ti Bůh už dal vítězství. To není to, že Bůh ti neodpovídá. To je to, že Bůh má připravený konkrétní čas a Bůh je v absolutním pokoji ohledně tvojí situace. A chci se tě zeptat na jednu věc. Kdo tu je dneska takovej, nebo má v srdci ten postoj, že chce vidět od Boha víc? A můžeš to říct upřímně. Všetci. A jaký si myslíš, že je klíč k tomu, aby si viděl víc? Modlitba, společný čas s Bohem? To, že miluješ Boha? Já ti řeknu důležitou věc. Když ty máš něco v srdci a ty mi řekneš, že chceš vidět od Boha víc, tak je to proto, že je to Boží touha vložená do tvýho srdce. A to znamená, že každou touhu a každou věc, kterou tam Bůh vkládá, tam vkládá, protože ji chce naplnit. Já když jsem byl na ten Rife před lety, tak jsem Boha ještě ani pořádně neznal a všude jsem chodil a říkal jsem, já budu mít manželku z České republiky. A ještě mi Bůh neřekl, že moje manželka bude Češka. Jsou věci, které ti Bůh vložil do srdce, které chce naplnit. A není to jenom to, že chceš vědět víc. Protože ty tělesně to nechceš, to chce Bůh. Bůh chce vidět víc. Ty vize a sny, které ty vídáš, když se modlíš, které ti nedávají vůbec žádný smysl, jsou vize a sny od Boha, jako měl Josef. A ty těm snům a vizím musíš věřit. Ty musíš věřit. Když byl rok 2018, já jsem neznal svou manželku, ale věděl jsem od Boha, že se poznáme. Tak jsem přišel na ten Rife za jedním pastorem a řekl jsem mu, víte co, Bůh mi řekl jednu věc, že v budoucích letech se vrátím zpátky do České republiky a budeme tam s mojí ženou sloužit ve službě. Prostě začal jsem to popisovat. A on se na mě podíval a řekl mi to, víš, jo. Musíš důvěřovat. Vždycky musíš důvěřovat. Protože Bůh, když ti něco řekne,
tak on si tě i prozkouší. On si prozkouší to, jestli ty mu důvěřuješ nebo ne. A on zkouší to, co ty máš v srdci. On sleduje, co ty máš v srdci, když k tobě mluví. Aby se zjevilo a ukázalo, co v tom srdci je. On sleduje tvoje srdce. A nikdy jeho zrak z tebe nesejde. Nikdy, ani na vteřinu. A jestli chceš, aby určitý věci se změnila, Bůh změnil tvůj úděl, tak mu konečně začni důvěřovat. Jako dítě. Protože v oblastech, kde ty mu nebudeš důvěřovat, tak Bůh udělá opakování. A nechtěj chodit jako Izraelita. 40 let po poušti, když Bůh chce změnit tvůj úděl ode dneška. Abych se vrátil k tomu, co jsem říkal předtím, tak Bůh dává svým lidu vize a sny, který chce naplnit. A když si představíš to, že Bůh chce dělat velké věci, tak se nebavíme o tom, že vidíš stadion plný lidí. Že vidíš církev, která má miliony na účtu. Bavíme se o tom, že Bůh se projevuje skrze svoji moc a slávu do takové míry, že lidi jsou zasaženi jeho slovem a mocí. Ať jsou kdekoliv, ať se sejdou 2, 3, ať se jich sejde 20, 50 nebo 200. Malý sbor není méně hodnotný než velký sbor. Bůh vidí věci jinak. A chci ti říct, jestli vnímáš to, že to slovo, který Bůh dneska řekl, že chce změnit tvůj úděl, je pro tebe, tak se ve svém srdci rozhodni, že ode dneška začneš důvěřovat Bohu v té oblasti, ve které ti to dělá největší problém. Jestli vnímáš, že tohleto slovo o změně údělu patří tobě, tak se můžeš postavit. Já se za tebe teď chci modlit. A já ve jménu Ježíše Krista z Nazaretu prohlašuju to, že uprostřed tvýho pláče a tvojí pouště Bůh byl s tebou, aby si poznal, kdo je Bůh Izraele. Aby v moment, kdy tě Bůh postaví tam, kam postavil Josefa, ty jsi řekla, že Bůh je věrnej. Protože na poušti ti Bůh ukázal jeho věrnost. To nebylo tam, kde byla radost. To nebylo tam, kde byl smích. To bylo na jeho poušti. Na té poušti tobě ukázal, že on je věrnej. Když jsi říkala Bohu, proč druhý lidi mají jednodušší život jak ty, tak tam ti dal Bůh poznat to, že on je tvůj otec. A chci ti říct, uprostřed tvojí pouště a tvýho pláče ti Bůh dává poznat, že je tvůj otec. Ale ne proto, aby si na poušti zahynul, ale aby tě vyvedl z Egypta do zaslíbené země. A tu zaslíbenou zemi prezentuje v duchovním ohledu
místo, kde ty máš být a záměr, který ty máš naplnit. Uprostřed tvojí pouště ti Bůh dává znát, že se máš spoléhat pouze na něj. Protože bylo hodně spoléhání na druhý lidi. Proto Bůh z tvýho života vzal lidi. A byli to konkrétní lidi, který Bůh vzal z tvýho života. Proto, aby si věděla, že se máš opřít jenom o něj. Víš, proč se lidi uprostřed svého procesu cítí sami? Protože Bůh do toho procesu nedává nahlédnout nikomu jinému. Proto to nikdo nechápe. Proto do toho nikdo nevidí. A když to sdílíš, tak tě nikdo nerozumí. Uprostřed tvýho procesu ti nikdo nerozumí. Protože je nepochopitelný pro druhý lidi. A stejně tak nepochopitelný bude to, až Bůh dokončí to, co s tebou chce udělat. Uprostřed tvýho procesu, kde ti nikdo nerozumí, Bůh připravuje tvoje srdce. Uprostřed toho procesu Bůh formuje tvoje srdce. A on chce, aby si z toho procesu vyšel v ohni. V ohni Ducha Svatýho. Proto ti Bůh neustále říká, modli se. Proto ti neustále říká, zavři se se mnou do pokoje. Proto ti říká, hledej mě v noci. Protože on chce, aby jsi byl naplněný jeho ohněm. Já se v tuhletu chvíli chci modlit za ty, kteří možná ve svém srdci věřili tomu, že ďábel je opustil. Protože je to obrovský problém uprostřed církve. Bohem vyvolený lidi, kteří věří tomu, že Bůh je opustil. Tak ti říkám, Bůh tě neopustil. Bůh tě neopustil, ani tě neopustí, nikdy tě neopustí, nikdy se tě nezřekne. I kdyby tvoji rodiče, tvůj otec a matka se tě zřekli, on se tě nikdy nezřekne. I kdyby tvůj otec a matka se tě zřekli, tak on se tě nikdy nezřekne. A já si chci zeptat, kdo z vás ví, k čemu jsou povolaný? Mimo to, že jste učedníci, kteří mají dělat další učedníky. Zvedněte ruku, kdo z vás ví, k čemu jste povolaný Bohem? Ty jsi evangelistka. OK. A chceš vědět to, k čemu tě Bůh povolává? Tak ti řeknu jak. Zavři se s Bohem a vylez, až budeš naprosto hořet Boží přítomností. Jestli ti to okolnosti dovolí, zavři se s Bohem, buď radikálnější jako nikdy předtím, jdi do půstu, lehni si před Bohem a řekni mu, že dokud ti neodpoví a dokud nezažehne oheň, takže neodejdeš z toho místa. Protože takhle Boží služebníci poznávají své povolání a takhle se zažehnává, nebo takhle se zažehává probuzení. Jednotlivci, kteří se zavřou s Bohem a hledají ho v intimitě do té doby, dokud Bůh nerozpálí oheň v jejich životě.
Když ty půjdeš s Bohem do intimity, ještě do hlubší, tobě ďábel říká řadu lží. Jsou to lži, které napadají to, co Bůh chce dělat v svém životě. A jsou to lži, které jsou směřované směrem k tobě. K tvojí identitě. A jsou to lži, které jsou velmi bolestivé. Jsou to lži, které ti nedají spát. A jsou to lži, o kterých Duch Svatý ví. Duch Svatý o těch lžích ví. Kdy ďábel tě uráží a kdy ďábel vytváří vinu ve tvém srdci a odsuzuje tě za věci, které byly v minulosti. A víš, co Duch Svatý dneska chce udělat? On ti chce ukázat to, že ví o tom, co ty jsi myslela, že on neví. On o tom ví. Protože ty lži, které ďábel vnesl do tvýho srdce, jsou lži, skrze který on boří to, co Bůh chce udělat v svém životě. A já se za tebe chci modlit. Já ve jménu Ježíše Krista z Nazaretu prohlašu, že ty jsi ospravedlněná, spravedlivá, Boží dcera. A chci ti říct, že všechno, co se stalo v minulosti, co ďábel ti neustále připomíná, to všechno, kde ti působí vinu, tak teď si představ Ježíše, jak je na kříži. A všechna ta vina jde směrem na kříž, jako magnet. Ježíš na tebe nenakládá nic, co by si nemohla unést. To dělá ďábel. A on ti mnohdy to podává tak, že to je ze strany Boha. Protože někdy ďábel ti zalže a chce tě přesvědčit o tom, že to je Boží názor na tebe. Ale Duch Svatý ti říká dneska, já jsem s tebou. Já jsem si tě vyvolil. Přestaň věřit těm lžím, ty ti ďábel říká. Postav se na pravdě Božího slova i přesto, že teď nic necítíš. I přesto, že tu pravdu v sobě necítíš. Tak se postav na pravdě Božího slova. Protože když ty se pozvedneš, tak Bůh změní řadu věcí v tvém životě i v životě lidí, kteří jsou v tvojí rodině. On zasáhne lidi, kteří jsou kolem tebe.